téměř jako na Havaji, Duša Grůňa. Nádherné, takřka reggae dnes v pondělí o Velikonocích, pěkně o té Velké noci šlágrů, houpavě, ale teď to, přátelé, teď to rozjedeme opravdu na plné obrátky. Musím vám prozradit, že když tahleta kapela byla poprvé zhruba asi před 14 dny zpovídána na televizi Šlágr Karlem Peterkou, tak rázem se telefonní linky netrhly a můžu vám říct, že těch objednávek na jejich potenciální album bylo opravdu velice mnoho. No a já si říkám, že teď je ta správná atmosféra zase ten motor maličko nakopnout, roztančit to, pobavit se, ať se přehoupneme do další hodinky našeho programu. Dámy a pánové, kapela Kroky Michala Davida. Děkujem. Zdraví vás Kroky Michala Davida. My jsme si vyprosili, aby jsme k vám taky mohli promluvit, jakožto noví členové této velké šláger rodiny. No a každopádně vám patří velký dík, že jste nás takhle ohodnotili, takhle krásně přijali
My jsme za to hrozně rádi. No ale hned vás využijeme, protože už jste prý dlouho seděli, takže my si s váma zacvičíme. Co vy na to? Kdo může, ať se postaví. Takže stáváme, 2., 3., 4. řada. Nebojte se, kdo si postaví a bude s náma spolupracovat, tak prý má zbytek večera zadarmo. Takže pojďte dál. Vidíme i nahoře. Jestli tam máte dost místa a nemůžete stávat, tak aspoň v sedě. Ale každopádně představte si, že právě teď jste se ocitli v Praze na Strahově. A co myslíte, že přijde? Já si myslím, děvčata, že poupata jsou z vás stále a pořád. Takže pojďme si zacvičit. Jdeme na to! Kroky Michala Davida. Nový objev televize Šlágr.
Paráda je to, přátelé, je to paráda. Možná jste někteří tady v Prievidzi nebo i doma u televizních obrazovek teprve objevili tuhletu skupinu, tenhle ten fantastický hudební soubor. My jsme si je dopředu maličko proklepli, můžu vám všem prozradit, že pánové muzikanti mají naprosto v pořádku kádrový profil. Co se týče tanečnic, i ty jsme si proklepli, i tam ten profil je naprosto v pořádku, to jste si mohli aspoň tady v těch prvních řadách určitě všimnout. A kdyby čistě náhodou někdo z vás ještě